Zdravím vás. Máme tu takovej menší speciální díl, protože jak jsem ještě před těma svýma deníkama pořád žvanil o tom, co tady v mně máme a tak dále, tak jsem si prostě uvědomil, že jsem o spoustě věcí, zvlášť třeba jako je o vodičích a podobně, žvanil v podstatě každý detail, ale když došlo na přepětový ochrany, tak jsem je zmínil spíš jen tak povrchně. Jo. Prostě tady jsou rozhoděči, tady vede kabel, blá, blá, blá a tím to haslo. Jo. A jelikož jsem měl takovej trošku teďka rozhovor, jak to říct, prostě člověkem, který mi upozornil na to, že přepětový ochrany dost často každý, no, dost lidí je dělá špatně, jo. Lajci obzvlášť, ale neplatí to i pro ně, protože když si přečtete třeba diskuzní fórum elektrika.cz, tak zjistíte, že se to týká i odborníků. Tak já jsem se rozhodl, že natočím takovýhle menší díl o tom, co byste asi o nich měli vědět. Jo? Kdo jste nečet upozornění v popisku videa, tak jenom to shrnu. Já nejsem kvalifikovaný odborník, jo, ve smyslu, že nemám žádný papír, certifikát, vyhlášku a podobně. Jo? Maximálně jsem študovaný elektrotechnik a tím to hasne. Jo? Takže jsem spíš, řekněme, osoba znalá. Prostě like, co si potom prostě něco nastudoval z praxe, okoukal a podobně. Takže to, co vám tady budu říkat, možná může být dobrý návod na to, jak si to postavit své pomocí, ale taky nemusí. Přece jenom jsem jenom blbej člověk, může tam být taky spousta chyb. Jo, ale i když si to třeba necháte nakonec udělat od nějakého odborníka, nikdy neškodí o tom něco vědět, protože aspoň ho potom můžete zkontrolovat. Jo. Zase jo, ať už si to budete dělat sami, nebo vám to udělá někdo jiný, vždycky se doporučuje pozvat si revizního technika, který vám to zkontroluje. Tady se zase neschodnu se spoustou lidí, jo, protože pro mě je důležitá ta kontrola, čili ta revize. Jo. O tom, jo, jestli vám nakonec revizní technik vystaví zprávu a dá vám nějaký štempl, to se už nemusíme o tom ani tak moc hádat, protože to je spíš důležitý pro distributory, pro, nevím, kolaudaci a podobně. Jo. Ale pokud potřebujete mít jenom jistotu, že máte všechno v pořádku, a dělal jste si to třeba sám, tak i tak je vhodný, pokud ho seženete, pozvat si nějakého revizního technika, aby vám to ověřil. Hold vám potom jenom nedá zprávu. No a samozřejmě zaplatíte to i tak, že jo, ale to už není pak tam tak důležitý, že jo. Důležitá je jistota, že to budete mít v pořádku, že jo, protože pořád je lepší mít kvalitní elektroinstalaci bez hromady razítek, případně štítku na rozvaděčích, že jo, což je možná jeden z důvodů, proč nemusíte dostat revizní zprávu, protože by vám ji ze zákona dát ani neměl, pokud ten štítek tam chybí, jo, i když by bylo třeba všechno v pořádku. A jo, třeba i zkontrolovanou tu elektroinstalaci, ale je to furt lepší, než kdybyste měli elektroinstalaci od někoho zfušovanou a pak by vám někdo revizi vydal někde od stolu, jo, což si myslím, že radši mít elektroinstalaci bez štítku, než odfušovanou elektroinstalaci s razítkama, protože až budete hořet, tak vás už ze hrobu nevrátí to, že si ten revizní technik bude třeba sednout, že jo. A že vám pojišťovna vyplatí, že jo, náhradu škody, to už vám taky bude jako mrtvole úplně k ničemu. Takže toliko takovej další zbytečný úvod, jo, a teď se mrkneme na ty přepětové ochrany, jo. Přepětová ochrana, jo, je proto, jak název napovídá, aby vás chránila před přepětím. Jo? To znamená, jak může vzniknout přepětí. V první řadě, jo, může přepětí vzniknout plácnu třeba od blesku. Jo? Máte prostě někde blesk, který do něčeho udeří, jo? A jedno, jestli to je země, jo? Nebo elektrické vedení, nebo případně váš domeček. Jo? Protože z něho se prostě šíří, jo, prostě elektromagnetická prostě indukce, jo, jakoby, no, nebo jak, no, to asi bude indukce, když řekněme, jo, a ta se prostě indukuje prostě na všechny prostě věci v okolí, na které se indukovat může, čili hlavně vodiče, že jo, je to něco jako EMP, když vybuchne atomová bomba v atmosféře, jo. Pokud znáte rádia, jo, tak asi víte, že potřebujete dlouhou anténu, že jo, protože máte nějaký vodič, jo, na to se indukuje nějaký magnetický pole, když je krátkej, jo, tak chytíte tak možná velký kulový, jo, stejně tak jde i o jeho orientaci, pokud, jo, pokud
znáte ty smilový antény, že jo? Jak jste lezli na střechu a prostě jste je různě prostě povotáčili, abyste měli co nejlepší signál, že jo? Tak prostě o tom to je. Jo? Nejde jenom o výuku toho vodiče, ale taky o jeho případně orientaci vůči směru toho vlnění. Jo? Proto třeba, když máte dva vodiče v elektroinstalaci třeba u schodištěvých vypínačů, jo, které vedou souběžně, tak mezi nimi prostě probíhá indukce z toho živýho do toho, který je zatím odpojený. A třeba je velmi jako příklad, na 7 až 8 metrech takovýhleho souběhu je schopný se naindukovat dostatečný množství proudu, no i když zase dostatečný, že jo, při 230 V, aby to stačilo trošičku rozsvítit 230 V LED žárovku, která má v sobě, nevím, asi 12 diod, jo, prostě nesvítí na plný výkon a prostě není úplně zhasnutá, jo. Kdyby tam bylo 12 V, tak se to nejspíš asi nenaindikuje. Na druhou stranu, kdyby v tom jenom vodiči teklo těch voltů třeba 10 tisíc, no teklo, bylo by tam 10 tisíc voltů napětí, jo, tak by se tam může naindikovat dost slušný proud, který by to možná i tu diodu zničil, jo. A od toho je ochrana před tím přepětím. Jo, omlouvám se za tyhle ty malůvky, je to příšerný, jo, rozumím tomu, jo. Takže blesk, jo, je prostě z toho všeho nejhorší, protože ten indukuje největší proudy, jo. Úder blesku do vašeho baráku je v podstatě ta nejhorší možná varianta, případně do vedení, který do něj vedou, jo? Protože v podstatě tím vlastně máte to napětí v podstatě na vaší elektroinstalaci. Jo? Když vám bouchne do baráku, tak tam, na tom je většinou hromozvod, že jo? Který by ten bleskový proud měl svít zo země, protože logicky, že jo? Tam jde v rozdíl potenciálu. Proud teče vždycky mezi místama, kde je různý potenciál. Jo? Třeba tady je třeba 5 V, tady je 0. A platí to vždycky, jo. U běžných zařízení v domácnosti tam máte třeba 230, jo. Který pak tečou přes, jako je to střídavý proud, jo, jasný, ale prostě teče tam proud přes nějaký zařízení a pak to teče do země, jo, kde je, řekně, potenciál 0 vůči tomuhle, jo. Takže vlastně tam teče nějaký ten proud, když jako střídavě, jo. Pokud zvýšíte tady to napětí, tak logicky, že jo, můžete to zařízení zničit, protože třeba i kabel má nějakou izolační schopnost, jo, dejme tomu nějakých 1000–2000 V, na který se třeba testuje, jo, když se mu prorazí izolace, jo, ale to zase nesouvisí s indukce, jo, to je, že tam prostě už přeskočí výboj, protože třeba i vzduch, jo, je prostě jakoby izolant, jo, třeba pro 230 V třeba nedokáže prostě přeskočit ve vzduchu třeba ani pár milimetrů. Ale když už budete mít třeba 5000 V, tak ty už dokážou ten vzduch prorazit a prostě přeskočit. Jo. Říká se tak, dejme tomu, že na každý milimetr vzduchu 1000 V, který je schopný překnout tu mezeru. Jo. A tím vlastně by vznikl jakoby elektrický výboj, který ve vzduchu vytváří plazmu, která může mít tisíce až miliony voltů a to už může založit požár. Že jo? Samotná indukce nemusí založit požár, pokud to vydrží ty kabely, ale zase to můžou odníst ty spotřebiče. Jo? Jde o to, že ten potenciál, když je srovnaný, tak se nic neděje. Jo? To znamená, že i když třeba budete mít řády vysokého napětí, kde bude plásno 400 tisíc voltů a sedne silně holub, tak v momentě, kdy sedí furt na tom jednom drátě a nedotýká se jinýho, ani země, nebo případně nějakého sloupu a podobně, tak je na stejném potenciálu. A proud, jo, nemá důvod, aby tek, jo, přes nějaký jiný objekt, protože každý objekt má nějaký odpor. Třeba minimální, ale má, to platí i pro ten kabel, jo. A pokud kabel má teďka úplně plástu, má třeba 0,05 ohmu, jo, jednotka odporu, a vaše kůže má třeba teďka plásnu 1000 ohmů, jo, tak prostě pro ten proud je furt prostě jednodušší týct přes ten kabel, jo, a ne přes vás, protože proč by to dělal? Tady má 400 000 voltů, tady 400 000 voltů, čili proud mezi nima je nula. V ideálním případě, jo, on tam třeba poteče nějaký malinkatý proud, jo, třeba v řádu mikroampéru, jo, ale ten vás neohrozí, jo. Zase to napětí je důležitý, aby prorazilo vaši kůži, jo, protože tam má určitou nějakou zvláštní pevnost, takže pokud tady je stejný potenciál, tak vlastně se ten proud vlastně nedostane ani do vašeho těla. Možná poteče třeba po vaší kůži, když tam bude třeba nějaká vlhkost, jo, ale zase, jo, ta vlhkost musí být dostatečná pro to, aby
byla schopná vodit proud. Jo? Vemte si, že ani déšť není dostatečný k tomu, aby proud z kabelů, jo, se dostal na zem. Jo? Kapky sice jsou, ale proud prostě mezi nimi nedokáže přeskočit. Jo? To znamená třeba plásnu, když vám budu hasit střechu a budete na nich mít fotovoltaiku, tak za předpokladu, že ta fotovoltaika už bude v takovém stavu, že už bude porušena izolace, ale ještě v takovém, že se nedostavila, tak to neznamená automaticky, že zabije proud, který přeskočí po hadici, jo, ze střechy, protože zase ta střecha bude mokrá, ten proud může do té země jít přímo po té střeše, nemusí skákat přes nějakého hasiče, že jo, což samozřejmě ho to nevylučuje, že ho to nezabije, ale prostě vám říkám, jak to je, jo. To platí samozřejmě i pro elektrikáře, že jo. Elektrikář, který bude spravovat z helikoptéry vodiče, tak ho to nezabije, když je tam 400 000 V, jo. Toliko vlastně jakoby k těm potenciálu. Proto, když třeba budete mít spotřebič, kde přes něj do země poteče 10 000, ne takhle, nepoteče, bude tam 10 000 V a přesto poteče nějaký proud, jo, který ho zničí, jo. Protože normálně třeba spotřebič je třeba na 5 ampér, že jo. A když tam při blesku tam může třeba 20 kiloampér nebo i víc, jo, což je 20 tisíc ampérů, tak asi uznáte, že to ten vodič, že to ten spotřebič nevydrží, jo. Ono jako fakt, že spíš se současně přetaví i ten vodič, jo, protože zase, jo, jištění se dělá právě kvůli tomu, aby se něco nezničilo, jo, to platí v kabelech, o jističích a podobně. Jo? Všimněte si třeba, že na jističi je napsáno, že má třeba výdržnou schopnost 6000 V, jo? To znamená, že vlastně dokud přes něj poteče jenom 6000 V v uvozovkách jenom, tak ho to ještě jako mi nějakou moc nezničí, jo? Ale zase nevydrží, když přes něj poteče moc amper, ale od toho tam ten jistič je. Jo? Takže když je třeba vodič 1,5 mm, jo, plácnu, jo, tak se uvádí, že přes něj může jít zjeme tomu 10 amper. Jo? Zase ono zase záleží, jak bude ten vodič uložený. Jo? Třeba když bude chlazený třeba v zemi, jo, tak přes něj může jít o něco víc, než když bude třeba v izolační sněh, která bude bránit odvodu toho tepla. Jo? Takže dáte tam jistič, který je na 10 amperů, a když tam poteče třeba plásnu 11, jo, tak to ještě nic neznamená, protože to sice jako se ten vodič pohřívá trošičku víc, než by měl, ale ještě to neznamená, že se schoří, jo. Samozřejmě ten jistič by to hypoteticky měl po čase vypnout taky, a potom to třeba i půl hodiny nebo i hodinu, jo. No pak když tam třeba poteče 50 ampérů už, tak to už je prostě větší oteplení a ten jistič to vypne třeba za půl vteřiny, jo. Proto se ty jističe dělají, jo. Ale prostě jde o to, že teče tam prostě nějaký proud, který je daný vzorečkem, že jo. I se rovná U lomeno R, jo. Což znamená, že když budete mít to napětí třeba 10 000 V, jo, a vydělíte ho třeba jedním ohmem, jo, což je, jdeme tomu, mimochodem maximální hodnota elektroinstalace mezi třeba N a PE, jo, nebo mezi L a PE, jo, kvůli rychlosti reakcí ochranných prvků, jako jsou třeba chrániče a jističe, tak vám tady poteče logicky, že jo, 10 000 ampérů, jo, a to už prostě zničí všechno, jo. Samozřejmě, že jo, spotřebiče mají ten odpor vyšší, jo, protože logicky třeba takový přímotop, jo, který má 1 kW, může mít odpor v řádech třeba desítek ohmů, jo, naproti tomu třeba ledžárovka, která má spotřebu v řádech wattů, jo, bude mít odpor spíš v kiloohmech, jo, či 20 000 ohmů a podobně, takže tam by jakoby proud netek tak vysoký, ale pořád i může prorazit to napětí, že jo, čím se vlastně ten odpor jakoby v podstatě vyruší, že jo, a pak ten proud poteče, že jo, a tím se jakoby ten spotřebič zničí, jo. Zase možná to říkám ne úplně vědecky přesně, jo, a prostě takhle to prostě chápu já a rozumím tomu, no. Jo, takže ochrana před bleskem, jo, spočívá v tom, že se vyrovnávají ty potenciály, jo, to znamená plásnu, že když vám do něčeho bouchne blesk, jo, tak se většinou třeba indukuje do nějakého vodiče, jo, a pak teče oběma směnama, že jo, tady bude třeba distribuční síť, jo, která bude třeba někde uzemněná, tady budou vaše spotřebiče, které jsou přes N vodič, zase případně potom někde uzemněný, jo, nebo případně mají ještě nějakou kostru, jo, která je uzemněná přímo přes vodič PE, jo, takže nebo to,
abyste tomuhle tomu zabránili. Jo. Musíte počítat s tím, že když blesk bouchne do země, jo, kde máte ideálně uzemňovací soustavu, tak to znamená, že vodič PE bude v tu chvíli pod napětím. Jo. A ono se totiž říká, že proud teče do země, ale musíte počítat s tím, že váš zemnící prvek má nějaký odpor. Jo. Třeba vydává se maximálně 10, jo. Třeba v mém případě je to 2,5 ohmu. Jo. Ovšem, někde v distribuční soustavě může být třeba lepší přízemění, než máte vy. Jo. A samotný kabely mají relativně malý odpor, jo, který se počítá spíš v miliohmech, jo, než v ohmech. To znamená, že vlastně ten blesk, když bouchne do té země, tak jasně bude se snažit jakoby dospět do té země, ale pořád ještě může přes vodič PE jít do distribuční soustavy. Jo. A to taky znamená, že může týct i přes kostru spotřebičů, jo, na který se tím objeví to napětí. A pokud bude dostatečně vysoký, tak prorazí izolant v tom spotřebiči a poteče přes vodič L, čímž ho může taky zničit. Jo, případně může z toho PE vodiče přeskočit, řekněme, jakožto takový nepovedený kulový blesk, jo, přes vzduch, jo, kde si najde prostě zase nějaký jiný uzemnění. Jo. Co se může stát i v případě, jo, že zase třeba máte někde vodiče v baráku, jo, blesk tam bouchne a podaří se mu do nich dostat, jo, tak prostě a v tom baráku pak bude někde nějaký uzemění, třeba topení, jo, s krátkou znalostí, tak ten blesk prostě přeskočí z toho kabelu vzduchem na to topení, kde se uzemní, jo, tak doufejte, že nebudete stát zrovna v cestě toho proudu, jo, protože by to mohl vzít přes vaše tělo, jo, protože pro něj budete možná dělat třeba zkratku, jo, kdo ví, jo, zase jsou lidi, kteří mají trošičku jinačí izolační schopnosti kůže, takže se jich si to třeba netýká, jo. Okamžitě zase žvaním už dlouho o něčem jiným, až jsme se nedostali k tomu přepití, ale budíš, no. To jsou bleskové proudy, které jsou nejhorší. Jo. Pak je ještě přepětí samotný, jo, který vzniká jako vedlejší produkt. Jo. Prostě máte hromosfot na střeše, jo, dát, který vede na nějaké uzemění. Jo. Blesk do něj praští, jo, teče proud, jo, do země. Jo. Vy máte všude spotřebiče, které jsou ideálně uzemněné, takže vlastně na stejný potenciál, jo, všechno to je prostě propojený, jo, to znamená, že vlastně i kdyby se sem dostal nějaký blesk, tak nemá důvod týct přes váš spotřebič, protože sem se nejspíš dostane dřív a tím pádem vlastně tady bude stejný potenciál jako tady, jo. Jenže, když teče vodičem proud, tak se chová jako vysílací anténa, čili vlastně indukuje do okolí jakoby nějaký prostě elektromagnetický vlny. To znamená, že i když teče blesk v nějakým kabelu nebo spíš tom uzemňovacím drátu a tadyhle někde dosahuje nějaký vodič, většinou se udává třeba 1 metr, jo, což je taky princip udání hromosforu, tak pokud je to míň, obráceně, jo, je to míně než 1 metr, tak prostě se může prostě do něj naindukovat taky. Jo, a to je vlastně přepětí takzvané druhé kategorie. Jo? Není to přímo bleskový proud, ale je to taky prostě přepětí, který může ty spotřebiče poškodit. Jo? A většinou se indukuje hlavně i do těch fázových vodičů a tak podobně. Třetí forma přepětí jsou takzvané přepěťové špičky, které většinou vznikají buď to poruchou sítí, kdy třeba odpadne N vodič někde, jo, a ty můžou trvat i několik hodin, jestli toho někdo všimne, jo, anebo prostě třeba z vašich spotřebičů, třeba lednička má nějaký kompresor, jo, tak ten při náběhu prostě má prostě špičku, jo, a pak má prostě nějaký konstantní odběr, jo, nebo třeba spínací zdroje u ledek mají prostě taky prostě náběh jako prase, jo, dokonce když třeba připojíte plásnu na jednu fázi víc spínaných zdrojů na jednou a zapnete všechny na jednou, tak můžou vytvořit tak velký odběr, že nejenom, že vyhodí jističe, ale dost možná třeba i zničí jeden druhý, jo, jo. Případně třeba u nich, pokud třeba mají soft start, tak ten může třeba schořet, jo, u jednoho z nich a podobně, jo, takže asi tak. Takže my se snažíme udělat to, aby na jedné straně spotřebiče, jo, bylo stejné napětí jako na straně druhý, čili aby měli stejný potenciál a tím pádem by mezi nima neměl důvod týct proud. Jo, ten potenciál je daný tím rozdílem, jo, protože když máte 230 V a 0 V, tak je potenciál stejný, jako když máte 1230 V a 1000 V. Jo, v podstatě je tam rozdíl 230 V jenom. Jo. A jde prostě o to, že přepěťová ochrana se snaží udržet ten rozdíl potenciálu
menší, než je napětí, který ten spotřebič ještě přežije. Jo? Toliko dejme tomu jakoby do úvodní teorie, co to vlastně je přepěťová ochrana, dejme tomu, jo? Nebo prostě jak to prostě mám nazvat. Jo? A teď se půjdeme prostě podívat, jak bychom tu přepěťovku měli ideálně jakoby udělat. Jo? Přepěťová ochrana, jo, neboli takzvaný Surge Protection Device, neboli SPD, jo, a nepletě si to prosím vás s tou politickou stranou, právě má za úkol eliminovat přepětí v další domácí síti, případně i jakoby v jiný. Jo. Je totiž důležité si totiž uvědomit, že nejlepší ochrana před přepětím, pokud já nečelíte znamená EMP, kde vás uchrání tak možná maximálně Faradayova klec, jo, je třeba nemít připojený spotřebiče v síti, jo? Protože je pravda, že každý vodič, včetně třeba ptištěných spojů, se může chovat jako anténa, jo? Ale samotný přepětí není až tak moc nebezpečný, pokud ten proud nemá odkud týc. Jo? Je sice fakt, že když máte složitý obvod, tak se může indukovat do jedného části a i tak tam může nějaký týc, ale přece jenom odpojený počítač při bouřce má mnohem menší riziko, že schoří, než počítač, který je připojený pořád k zásuvce. Jo? A důležitý je, že ho nestačí jenom vypnout, protože většinou je třeba pod proudem jeho napájecí zdroj, jo, tlačítko, který ho zapíná a vypíná, že jo, už tam nejsou ty pevný vypínače, že jo. Vytahovat ho ze zdi je úplně nejideálnější, ale aspoň je hodný mít třeba vypínatelnou zásuvku, jo. Tak je důležitý si pamatovat, že přepětí nemusí přijít jenom z blesku, může přijít po napájecí soustavě, čili vlastně i od souseda. To znamená, že zase, jo, pokud bydlíte v obci, která má vodiče nikoliv na sloupech, kde logicky jsou vystavený blesku na ráně, ale jsou vedený v zemi, jo, tak když blesk bouchne do země, tak logicky, že jo, se najdukuje napětí i do těch vodičů. A přeci jenom už je to potenciál země, takže ten blesk má prostě tendenci se prostě spíš rozptýlat v té zemi a ty vodiče nedostanou takovou plnou dardu. To znamená, že pokud bydlíte v obci, kde vedou vodiče pod zemí a nejbližší sloup je třeba 10 kráků daleko, jo, tak nemusíte mít nutně baráku ani přepěťovku třídy T1, jo, neboli typ, že se to říká B. Jo. Prostě vám stačí vám v nejhorším dvojka, vlastně, že, nebo případně aspoň T1 plus T2. Jo. Tady je třeba jiskřiče a tady jsou prostě nějaký termistory, nebo jak se tomu říká přesně. Jo. Jo, takže prostě je to méně pravděpodobné. Ale to znamená, že vlastně pokud máte dva baráky, které mají hromosvod, jo, a blesk bouchne do baráku souseda, tak tento zvede do země, že jo. Část možná, pokud má přepěťovky, tak zvede dokonce i do distribuční sítě. Jo. To znamená, že vlastně nejenom, že vy jste sice ten blesk nekoupili, ale dostane se k vám zemí, jo, na váš jakoby PE vodič, čili na uzemění, ale část může přijít i po distribuční soustavě. A je pravděpodobnost, že po těch drátech přijde o něco větší napětí než v zemi, který se mezi tím stihne rozptýlit, čili bude tu jistý potenciál. Zase, jo, pokud máte přepěťovku, která je schopná to odsaď svíst sem, tak je to v pohodě. Ale pokud tam není, což je většina baráků, kde vlastně máte fázový vodiče, který nejdřív vedou do spotřebičů a pak teprve na vodič N, případně z toho potom třeba ještě na PE, jo, s zaborem rozdělení, tak jste v pytli, protože tady přes ty vaše spotřebiče poteče nějaký proud s nějakým třeba větším napětí a může je poškodit. Jo? Nám se to třeba kdysi dávno stalo, že bouchnul blesk do souseda, my jsme koupili taky čas, protože jsme měli jako idioti anténu na hromosvodu, a přišli jsme o televizi s videem. Jo? Na druhou stranu záhadně, jo, protože blesk je v podstatě nevypočítatelný, jo, to je to spíš všechno o pravděpodobnosti, jo, se ostatním spotřebičům nestalo vůbec nic. Jo? A to i když tam ta přepěťovka nebyla. Jo? Což neříkám, že jim nemusíte mít, jo? Že prostě někdo má prostě štěstí, jo, a někdo smůlu, jo, protože zase hromosvod vás neochrání před bleskem, pouze snižuje míru rizika, kdy vám blesk třeba zapálí barák nebo někoho zabije, jo. Třeba udává se třeba, že to je 95%, jo. Ale furt prostě tam těch 5%, kdy to prostě koupíte, jo. Je dokonce pravděpodobnost, že když máte takhle hromosvod, jo, a vy budete stát tady, tak stejně ten blesk může praštit do vás, jo. Protože prostě
on se neřídí příručkama, že jo, jak by se měl blesk chovat, jo. Jenom je prostě menší pravděpodobnost, že praští do vás, než do tohle vyvýšeného místa, zvlášť pokud bude dobře uzemněný, že jo. Jo, a o tom je to celý, že jo. Přepěťovka vás nemusí vždycky 100% ochránit, ale zase zvyšuje tu ochranu třeba až 99%, jo, pokud je dobře navržená. A proto je dobrý, jo, i když třeba všechno vypadá, že ji nepotřebujete, jí bráku mít, i kdyby to třeba bylo aspoň jenom i kdyby to bylo třeba aspoň stupeň T2, jo, místo aspoň T1, když už. Jo, zase pokud si myslíte, že vám stačí si zajít do obchodu pro takzvanou ochranu typu T3, která se velmi často připojuje do zásuvky jako nějaký adaptér a teprve do ní se připojuje spotřebiče, tak ano, jo, ta vás ochrání, pokud máte jiný ochrany. Jo. Dobře chrání před napětýma špičkama způsobenýma třeba těma spínanýma zdrojema a třeba ledničkou a podobně, jo. Tímž vlastně prodlužuje životnost vašich počítačů a elektroniky, jo. Ale pokud koupíte zásah bleskem, tak vás neochrání, protože dostane přímý zásah a není na to stavěná a nejspíš začne i hořet, jo. Takže může způsobit požár, jo. Což v případě, že tam nebudete mít, možná způsobit požár zase nějaký to vaše jiné zařízení, takže to v podstatě je jedno, jestli tam potom je nebo není, jo. Takže T3 samotnou nedoporučuju, když už tak minimálně mějte aspoň někde T2, jo, společně s ní. Zase pokud nevíte, co to je, tak se to nastrujte, já se tomu nebudu až tak moc zabývat. Jo. Já se spíš budu zabývat tím, jak to připojit tak, abyste snížili riziko vyhoření na minimum. Jo. Asi takhle. Samozřejmě, jo, pojistka proti přepětí, že jo, u vaší pojišťovny to vždycky jistí. Že jo. A doporučuji si vybírat takovou pojišťovnu, jo, která vám vyplatí plnění i v případě, že přepěťovku nemáte, jo? Protože pokud si pak nainstalujete, tak vlastně jenom tím snižujete riziko, že tu pojistku budete muset využívat. Jo? Přece jenom to, že pojišťovna vám nezaplatí třeba nějaký drahocenný dokumenty, o který můžete třeba přijít z harddisku, že jo? Jo? Nám zaplatí tak možná v případě ten počítač, jo? Takže bacha na tohleto. Jo? Na druhou stranu zase spousta lidí přepěťovky nemá do teďka a čistě statisticky, kolik z nich přišlo o počítače, že jo? Já teda osobně kromě nás, a to bylo za posledních 20 let jednou, neznám nikoho, jo? Takže, ale zase nerad bych to podceňoval, jo? Čili podíváme se teď jakoby na to, jak tu přepěťovku udělat co nejméně blbě, jo? Asi tak. Já se budu zabývat přepěťovkama obecně, jo? Ale prostě platí, že přepěťovka typu 1, jo? Která svádí bleskový proudy, je víc jakoby přísná na to, jak to zapojíte, než třeba přepěťovka typu T2, která svádí výšem to přepětí, protože přece jenom, že jo, jo, 20 kA proti 50 kA, jo, je velký rozdíl a hlavně, jo, bleskový proud může mít napětí až v milionech voltech, jo, přepětí se pohybuje spíš v řádech stovek až tisíců či deseti tisíců, jo, což řekněme vám odpustí nějaký ty menší boty, který třeba případně u toho uděláte, jo. Přepěťový špičky potom už tam je v podstatě jedno, jo, co tam uděláte, jo, protože ty mají tak prostě malý napětí, že zůstanou většinou v těch vodičích i pomocí jednoduché izolace, jo, že tam moc nehrozí případně ani indukovaný proudy, protože přece jenom, aby vám fungovala indukce třeba při 200, při 500 voltech, potřebujete prostě už mít stočenou cívku, jo, prostě dost kabelů prostě vedle sebe, jo. Když uděláte přepěťovce nějaký malý křížení dvou vodičů, tak při 500 voltech se to nepozná. Vemte si, že jo, jak vypadá váš rozvaděč, kde se vám kříží prostě nějaký fáze různých okruhů, jo, s N vodičema, jo, a není tam žádný zkrat, že jo, nebo prostě nějaký velký ubytky napětí, či poruchy, že jo, chráničů a podobně, jo, takže s přepětím je to samý, jo. Ale prostě dejme tomu, že kvůli tomu se to primárně nedělá, takže my se budeme zaměřovat spíš na T2 a jako vedlejšák T1, jo. T1 teda, jak jsem říkal, je proti bleskovým proudům, T2 je proti, řekněme, přepětí, teď nevím, jak se to přesně má malovat, jo. T3 je pak prostě proti spíš rázovým prostě špičkám, které jsou fakticky prostě v řádech prostě stovek voltů, jo, spíš desítek, jo, protože třeba plásnu spotřebiče třeba na 230 voltů, jo, a vydrží třeba 270, 280 voltů, tomu ještě tak nějako nevadí, jo.
je důležité si pamatovat, že většina přepěťovek je takzvaně jednorázových, jo, pokud koupí plný zásah. Jo. Naproti tomu spousta z nich může teoreticky, jo, pokud zachytí třeba jenom nějaký přepětí, jo, čili vlastně třeba u té dvojky jo, to nebude 20 kV, ale třeba plásnu 500 V, jo, tak je možný, že se třeba jenom malinko jakoby otevřou, protože to je vlastně odpor, který v normálním situaci se chová jako nekonečný odpor, když jako nějaký malý únik tam asi bude, jo, ale dejme tomu, jo. Ale když se zvýší napětí, tak se jakoby otevře, jo. A nedělá to většinou skokově, ale třeba prostě bude tam prostě nějaký jakoby náběh, jo. Takže pokud se otevře třeba jenom takhle, tak je prostě možný, že se odpustí ten malý proud, co tam jakoby byl, jo. Možná to nebude ani zkrát, spíš prostě jakoby malý spotřebič. A pokud se to přepětí zatím sníží mezi tím zpátky, tak se třeba ještě stihne zase zavřít a bude fungovat třeba dál. Jo? Takže se může zavřít třeba několikrát, než definitivně zhebne. Jo? Od toho tam je ten takový zelený plíšek, který vám řekne, jestli je ještě funkční nebo není. Jo? Ta jednička jo, vyžaduje větší vodiče na uzemnění, čili PE, jo? Pak na, případně na pen, jo? Než té dvojka. Jo? Udává se, jo, že by ten vodič, který vede z přepěťovky, jo, protože přepěťovka jo, vede do ní vodič N nebo L, jo, a z ní vychází vodič PE. Jo, můžou být samostatní přepěťovky pro každou fázi jedna, nebo je třeba združená, jo, která má víc modulů, ale třeba jenom jeden výstup. Jo, takže tady se připojí fáze 1, fáze 2, fáze 3 a třeba N. Jo, tohoto je konfigurace třeba 4 plus 0. Jo. Pak je ještě konfigurace 3 plus 1, která se používá třeba pokud jste zachráničem, jo, aby vám nejpodával, ale zase jo, to přepětí je většinou tak málo častý, že vám hlavní chránič vypadne tak možná jednou za 5 let, jestli vůbec jo, v normální elektroinstalaci, takže 4 plus 0 nebo 3 plus 1 není až takový rozdíl. Jo. Takže by mělo platit, že síla vodiče L jo, by měla být vždycky menší nebo rovná tomu vodiči PE, který vede z té přepěťovky. Jo. Pro té jedničku se pak udává, že by to mělo být minimálně 16 mm čtverečních průřez. Jo? Takže nic se nestane, i když tohoto použijete i pro té dvojku. Jo? Ničemu to nevadí, ten vodič stojí, nevím, 60 Kč na metr, jo? A budete potřebovat půl metru, jeden metr maximálně, jo? Takže, na tom proděláte 10-20 korun, jo? Když použijete třeba místo šestky nebo místo desítky, takže to není až zase taková darda, která by vás měla zrujnovat. Jo? Takže asi takhle. Jo? To je vlastně hlavní zásada, co se týče těch vodičů. Rovněž neuškodí, když těch vodičů povedete víc, protože zase platí. Jo? Když máte jeden vodič a máte tam nějaký napětí, jo? Tak odpor, jo, který je vždycky větší než nula, vyvolá nějaký úbytek napětí, jo, neboli delta U, jo, což je vlastně tepelná ztráta, či je vlastně ohřev toho vodiče, jo. Ale taky prostě platí, že přes ní prostě teče nějaký proud, jo. A ten proud společně s tím napětím vytváří tu indukci, jo. To znamená, že když povedete vedle sebe dva vodiče, jo, které budou připojeny na stejný potenciál, tak to znamená, že proud se rozdělí na dva, jo. Je to vlastně paralelní vedení, jo. A zase platí, jo, že když máte velký napětí, ale skoro žádný proud, tak sice jakoby můžete něco indukovat jakoby do vedlejšího kabelu, ale když nemáte co, jo, prostě nemáte tam žádný ten proud, který by se jakoby indukoval, jo, tak tam naindukujete velký kulový, takže je to v podstatě bezpečnější, jo, protože vemte si, že jo. Když máte ty adaptéry, že jo, který převádějí 230 V na 12, jo, tak ten převod je pořád stejný, jo, pořád je tady 230 a tady je furt 12, ale ten adaptér jednou žere 1 ampéru, jednou žere 10 ampér nebo 5 a tak dále, jo, a o tom to právě je, o síle té indukce, která se tam indukuje, to znamená, že pokud tam nemáte proud, který by se naindukoval, tak zase, jo, platí, že čím víc vodičů paralelně, tím lepší, jo, když to přeženu, ničemu vůbec nevadí, když povedete v těsním souběhu třeba 10 PE vodičů o přepětové ochrany, pokud se vám to podaří zapojit, jo? Protože je to sice overkill takzvané, jo? Ale rozhodně to ničemu neuškodí, spíš naopak. Jo? Ta přepětová ochrana totiž, jo? Její úkol je, když teďka se namalujeme, jo? Že nejhorší případ je, jo? Že se
naindukuje přepětí na fázový vodiče, jo, L1 až L3, jo, nemusí být na všechny, dokonce může být i na každém úplně jiný. Jo. Takže vy to potřebujete nejdřív, co nejdřív připojit na tu přepětivou ochranu, která to co nejdřív spojí se zemí. Protože pro proud platí totiž jedno pravidlo, jo, takzvaně zkrat, jo, neboli přímý vodič, paralelně s čímkoliv, i by to byl jeden ohm, jo, je vždycky zkrat. To znamená, že ten proud poteče tudyhle. A na tohle to se úplně v ideálním případě vyprdne. Jo? Samozřejmě zase, jo, bude tam nějaký poměr těch proudů, čili vlastnů. Ten přímý vodič bude mít třeba 0,001 ohmu, tady máte 1 ohm, takže máte poměr 1:1000. Jo? Takže pokud tady poteče plásnu 1000 ampér, tak tady poteče 1 ampéra, jo? Což ve většině spotřebičů nestačí většinou na to, aby se vůbec probudili, jo? Na to, aby se třeba poškodili. Takže zase, jo? Přepěťovka vytváří jakoby zkrat. Jo? Co z toho vyplývá? Zkrat je v elektroinstalaci vždycky nežádoucí. Protože proč? Protože čím teče větší proud, tím se zahřívá vodič a tím může dojít požáru. To znamená, že každá přepěťovka by měla být ideálně jištěna nějakou pojistkou, jo? Která se třeba dává na dost vysoké hodnoty, třeba 80 ampér, jo, plásnu, jo, když třeba máte elektroinstalaci na 25 ampér, jo. Zase, jo, pojistka je tam spíš, aby ochránila zbytek instalace, takže aby prostě nějaký přepětí prostě neschodil hlavní chránič nebo jistič, jo, když nejspíš by ho to schodil taky, jo. Ale pokud máte instalaci dělanou tak, že máte hlavní domovní jistič, jo, který je na 25 ampér, jo, tak v podstatě není potřeba tu přepěťovku nějak zvlášť jistit, protože pokud by tady došlo ke zkratu, jo, tak prostě tohoto prostě vypne, takže prostě přestane týct proud tudyhle, zase v ideálním případě, jo, protože pokud tam bude velký přepětí, tak může ty kontakty přeskočit, jo, protože zase, že jo, je tam vzduchová mezera pár milimetrů, což pro přepětí, že jo, 10 000 voltů nemusí být až takový nepřekonatelný problém, ale zase, že jo, ta mezera vytváří nějaký odpor i přes ten oblouk, takže je šance, že si ten proud spíš najde nějakou snažší cestu, než aby se odpěžoval s nějakým blbým vaším barákem, jo. Teď se ale ptáte, že jo, no jo, ale k čemu mi to je, když sice přepěťovka svede ten proud do země, ale pořád tam bude přepětí, jo, protože na té přepěťovce je připojený nějaký spotřebič. No, tady platí pravidlo, jo, že napětí, jo, jde vždycky první a proud až druhej. Jo, to znamená, že vaším úkolem je ten proud svíst do země dřív, než dorazí na místo, kde je přepětí. Jo, protože to samotné přepětí nic nedělá. Že jo. Když máte přepětí 1 000 000 voltů, ale žádný proud, tak se jakoby nic neděje. Že jo, což je právě ten rozdíl potenciálu. Jo. Čili přepěťovka, jo, by měla být co nejkratší cestu do země. Jo, protože pak máte nějaký další kabel, jo, přes váš potřebič, který vede přes ještě chránič, dejme tomu, jo, jakoby, protože to je N vodič, jo, kde se pak teprve někde spojuje s P vodičem taky do země, jo. A prostě se počítá, že prostě teče proud, jo, tady už je prostě všude nějaký přepětí, jo, vysoký, a otevřela se přepěťovka. Proud, čili vlastně se jakoby snaží rozdělit, jo, a začne týct tudyhle, jo. On už teda jako nemá, a jelikož tady vlastně narazí na nulu, tak už tady vlastně nemá vůbec žádný důvod tady tudy týc, jo. A zároveň nemá důvod ani týc zpátky, protože když, aby mohl týc takhle zpátky přes ten spotřebič, tak tady by musel být rozdílný potenciál. Jenže jelikož tady potenciál a tady potenciál je stejný, tak tudyhle nepoteče. A jelikož tady ten potenciál je pro něj zajímavější než potenciál s tímhle tím, tak poteče prostě tudyhle do země, jo. To neznamená, že tady nebude furt to přepětí, jo? Když byste hypoteticky tady stáli s nějakým meteorologickým balónem, jo? Nebo prostě nějakým jiným kabelem, který by byl uzemněný někde líp, tak pořád může tady přeskočit výboj, ale za normální situace se to neděje. Jo? Takže přepěťovka vlastně způsobí zkrat a tím jakoby odvede ten nebezpečný proud mimo vaše spotřebiče. To je jako jednoduchá základní teorie, že jo? Která si říkáte, co na tom je za problém, že jo? Co se na tom dá zvorat. No, zvorat se to dá právě díky té indukci. Jo? Pro mě totiž platí pravidlo, jo? Že, jak jsem říkal, čím delší vodič,
tím lépe indukuje věci do prostředí. Krátkej, ne tak moc. Jo? To znamená, že když máte přepeťovku a uzemnění, tak tento kabel a tento kabel by v součtu měl být co nejkratší. Jo? Udává se ideálně půl metru a méně, jo? Aby prostě byly, protože čím bude kratší, tím jakoby snížíte míru té indukce. Jo? Samozřejmě může se stát, že to třeba není možný dodržet. Jo? Používá se třeba taková lokální uzemňovací svorkovnice. Jo? Tady prostě uděláte co nejkratší vodič L, jo? A plásnu, že uzemění až někde tady. Tak místo toho, abyste vedli jenom jeden vodič takhle dlouhej, tak ještě prostě uděláte nějakou uzemňovací svorkovnici PE tady, ten připojíte takhle a takhle. Jo? Pak spotřebiče, které jsou, aby byly fakticky na stejném potenciálu, nepřipojíte sem, ale naopak semhle. Jo? Pak vlastně vás zajímá indukce jenom tadyhle a tadyhle, která je v podstatě skoro nulová, protože tohleto vlastně už je přímo cesta do země. Jo? V tom je ten vlastně for. Takže jde o to, aby vodič, který vede z přepěťovky, ideálně vedl co nejdál od ostatních vodičů, ať už to jsou L vodiče, nebo N vodiče, či i P vodiče, jo? Který by se potom připojili potom na to uzemění. Ideálně se uvádí, že by to mělo být aspoň 30 cm a víc. Jo? Toliko PN vodič. Jo? Samozřejmě může se stát, jo, a na co se to stává, že jakoby výstup z té ten PE vodič, jo, vede třeba už vedle jističů, které jsou třeba chráněny, nebo dokonce i vedle kabelů. Jo. Důvod, proč to tak nevadí, je ten, že jednak ten vodič je rovnej, jo, takže jakoby tady nevzniká jakoby žádný prostor, kde by se mohl indukovat, a za druhý už se počítá prostě s tím zase, že, jo, že tadyhle už směřuje k místu potenciálu. Čili on sice může se něco jakoby chtít indukovat, ale kudy mu tam má jít proud, protože vlastně na obou koncích, že jo, už je stejný potenciál, jo, takže tam prostě ideálně nemá prostě týskulý proud, takže jakoby pokud se nedá vyhnout tomu, aby uzemňovací vodič přepeťovky vedle kolem jiných spotřebičů, což většinou budou nějaký jističe, že jo, případně nějaký jiný vedení, tak to zase až tak moc nevadí, ale je dobrý se tomu fakticky co nejvíc vyhýbat, jo. I když toto patří, jdeme tomu, k těm nejmenším prohřeškům, řekněme, jo. To, co je mnohem horší, jsou takzvané přívodní vodiče, čili toto, jo, neboli vodiče L. Jo, protože máte přepěťovku, jo, do které vedete nějaký vodiče, jo, kudy vlastně pak poteče ten proud při tom přepětí zase pryč. Jo. Jenže co se stane, jo, plásnu, když uděláte s vodičem tohleto. Jo. Už znáte cívku, tak víte, že to je vlastně takhle zkroucený vodič. A proč se to takhle dělá? No, aby se tam, protože tam jsou vlastně jakoby dvě cívky, že jo, které jsou vlastně jakoby vedený v probě. A to se dělá právě proto, aby tam vznikla takzvaná smyčka, jo, která vlastně je závislá na ploše té indukce. A když povedete kabel, jo, na kterým vznikne nějaký přepětí, a takhle ho vohnete, tak tadyhle ten prostor, jo, je smyčka, do které se budou indukovat ty proudy. Jo? Ať už ta přepěťovka bude tady, nebo tady, nebo tady, jo. Nebo tady případně, to je v podstatě jedno, jo. Když tohoto už je ten případ, jo, kdy už je to na stejném potenciálu, ale jak vidíte, není to úplně nejdálnější, protože jsem mluvil o tom souběhu v té elektroinstalaci, jo. Ten prostor té smyčky by se měl pokud možno eliminovat. To znamená, že pokud máte nějaký rozvaděč, jo, kde máte tady přívodní kabely, jo, tak přepěťovku nedáváte sem, jo, abyste pak vedli kabely takhle třeba, jo, a pak byste je uzemňovali, jo, protože vlastně všechno se vlastně tady v tom prostoru bude ohrožený, jo, ale dáte přepěťovku semhle, jo, dolů. A ideálně ten vodič PE potom uzemníte takhle, protože potom ty další přívody, jo, už povedou na další jističe, třeba tak bude případně hlavní chránič, jo, nebo hlavní vypínač, jo, pak se to bude nějak dělit a tak dále, jo. Dotčená je pouze tato část, jo, která bude jakoby v nebezpečí. Pokud se vyjí přepětí, tak proud poteče tudyhle, jo, čili vlastně bude se indukovat do tohoto místa. Tato část bude ochráněná.
Jo, proto je dobrý mít ty smyčky, jo, co nejmenší ten prostor. Druhý problém je křížení přívodních vodičů, jo. Pokud tu přepěťovku dáte sice dolů, ale ty přívodní kabely povedete takhle, jo, tak tady v tom místě může stát, že tam budou nějaký vodiče, které už povedou k nějakým spotřebičům. Samozřejmě můžou vést i nahoru, že jo. Jo, těch se to už, jo, ty jsou v pohodě, jo, ale jde o toto křížení, protože zase, že jo, máte vodič, který kolem sebe indukuje nějaký, nebo má prostě magnetický pole, jo, a indukuje prostě proud do vodičů, který jsou poblíž něj, jo. Takže zase, tomuhle tomu se snažte vyvarovat. Jde o křížení vlastně vstupních vodičů, jo. Jak už jsem řekl, když překřížíte náhodou už ten PE vodič s už chráněnýma vodičema, tak jakoby není to úplně košer, ale zvlášť v případě té dvojky to není až tak vohubu, jo. Zvyšujete si tím riziko, že se něco může podělat, jo, ale neznamená to, že to je vysloveně úplně nebezpečný, jo. Maximálně přijdete o pár spotřebičů v nejhorším případě, ale zase jo, bez té přepěťovky byste o ně přišli spíš tuplem, jo. Takže asi tak, jo. Jenom jde o to, když už tam něco dáváte, tak aby to fungovalo i na něco nejvíc funkčně, že jo. Pokud už se tomuhle křížení nemůžete vyhnout, jo, tak je vždycky vhodný to křížení dělat do pravého úhle. Jo, z jednoho prostého důvodu, protože tady probíhá nějaká indukce, jo, a ta potřebuje, aby souběh těch vodičů byl co nejdelší. Když uděláte souběh na 1,5 mm, tak jako tam se asi něco možná naindukuje, ale nejspíš to spíš bude tolik, že to vyhodí nějaký jistič, protože si budeme se, že tam je nadproud, jo, ale nemusí to nutně zničit ten spotřebič, jo. Zase taky krátkodobá špička nemusí ten spotřebič úplně zničit, jo, jenom třeba snižuje třeba životnost, jo. Takže když už, tak křižte vodiče takhle, a ne třeba takhle, jo, nebo už vůbec ne takhle, jo, to už prostě vůbec, jo. Když už třeba musíte mít nějaký souběh, tak zase prostě ať je co nejkratší, jo. Plásnu 1 cm, jo, není ideální, ale je to lepší než 1 metr, jo, v souběhu, protože zase platí, že na 1 metru, jo, se může indukovat až třeba 1000 V, jo. A to znamená, že když někde budete 1000 V, jo, a budete tam mít plásnu 2 ohmy, tak tam logicky poteče 500 ampér, že jo. Jo, takže je vhodné to snížit co nejméně. Jo, pokud tam naindukujete na ty 2 ohmy, jo, o 10 V nad normál, jo, tak tam poteče navíc 5 ampér, jo. Není to úplně ideální pro spoustu spotřebičů, ale třeba spousta spínaných zdrojů, jo, si s tím poradí, jo. Takže to nemusí být až taková katastrofa. Jo, proto jsem mluvil o tom, že když uděláte takhle výstup z přepěťovky, jo, který bude ideálně kratší než ten 0,5 metr, jo, a vedle něj bude nějaký jistič, který bude už třeba chráněný, tak to není až takový problém, protože bude tam problém s indukcí, že jo, ale nebude tam problém s tou smyčkou, protože vlastně plocha toho vodiče je jenom tak tolikhle, že jo, a tady se vlastně s ničím nekříží, že jo. Jo, takže jakoby takhle. Není to úplně ideální, ničemu to rozhodně neprospívá, ale že by to bylo vysloveně úplně blbě, to se taky říct nedá, jo, ale prostě je vhodný se tomu vyhnout. Jo, což znamená, že vlastně nejideálnější přepěťovka by byla taková, jo, podle typu vývodu, jo. Čili máte rozvaděč, kde máte přívod dole a vývody nahoře, jo, nebo případně i dole, jo, a prostě takhle. Tak tady v tom případě dáte přepěťovku sem, jo, uzemníte ji rovnou tady, jo, kde bude nějaká svorkovnice na FE, ZN drát, jo, většinou desítka to bude, jo, 10 mm průřez, jo, ne, bude to 10 mm průměr, jo, ne průřez, jo, prostě 10 mm, jo, není 10 mm čtverečních, jo, na to bacha, jo, většinou to vychází tak okolo 70 mm čtverečních, jo, takže vlastně, tady je vlastně malá vzdálenost, jo, a tady, takže vlastně toto všechno vlastně tady v tom rozhledači je chráněno před přepětím i před bleskem, jo, vlastně v podstatě, jo. Jo, nemáme tu žádnou smyčku, jo, veškerá plocha je tadyhle, nic se nám tu nikde nekříží, jo, vývody jsou dál, jo, než 30 cm případně, jo, smyčka je krátká, vodiče jsou krátký, takže úplně ideální stav, jo. Pak může být ještě rozvaděč, kde je přívod nahoře, jo, zase vývody můžou být nahoře či dole, takže zase, jo, přepěťovku dáme co
ideálně co nejblíž těmhle těm vodičům, jo, když už. A uzemění ideálně zase vyvedeme úplně co nejdál od čeho ostatního. Jo. A zase co nejkratší cestou k tomu uzemění. Jo. Když už si musíte vyvíjet třeba paralelní uzemňovací vodič, je to jedno. Jo. Prostě všechno je prostě lepší, než aby to vedlo skrz nějaký rozvaděč, kde to bude mít třeba jednometrový kabel. Jo. Což je stejná situace, jako kdyby si tu přepěťovku třeba měli tady. Jo. Zase prostě máte tady prostě dlouhý kabel, jo, kde už se vám to třeba i kříží třeba s nějakýma, jo, jističema, takže zase máte problém, jo. Protože, jo, když totiž přikřížíte přívodní vedení, jo, už schráněnýma spotřebičema, jo, které jsou pak uzemněný, jo, a dáte sem přepěťovku, jo, tak nemáte jistotu, že když tady poteče proud, tak se naindukuje sem a nemáte vůbec jistotu, že tohle, jo, se sepne dřív, než ten proud stihne projít tudyhlema. Jo? Což je vlastně ten hlavní problém toho křížení. Nebo teda zase můžu říkat chybu, jo? Vysvětlovat to blbě, ale prostě princip je prostě proto, že křížení je fuj. Jo? Prostě vyvarovat se mu, kde to prostě půjde. Jo? Takže vlastně rozvaděč, klima, přívod nahoře, jo? Zase co nejdřív prostě zmizet prostě z toho rozvaděče, pokud to jde, a chráněnou část mi prostě někde tadyhle. Jo? Tady, dejme tomu, může výst. Ten uzemňovací, zase tady může být třeba nějaká uzemňovací svrchovnice vedlejší, jo, můžete těch vodičů tady víc třeba 20, jo, zase ničemu to neuškodí, spíš naopak, byť to nemusí mít takový efekt, jo, aby to třeba vyrušilo nějaký vaše velký boty, jako je třeba velká smyčka, jo, nebo křížení vodičů, to jako s tím nepočítejte, to byste musel mít prostě úplně tady to ruku a prostě skoro ten proud na nulu, jo, ale dejme tomu, jo, což by znamenalo mít tam asi tak 10 000 těch vodičů, jo. Což uznáte, že je pitomost, jo, ale je to prostě o tom prostě se tomu vyrobilo, takže nejideálnější přepěťovka vypadá takto, jo, to je přívod a tadyhle je vývod, nebo případně vývod horem, přívod horem a pokračování dál a vývod spodem, jo, kde je zase uzemní. Toto je vlastně nejlepší přepěťovka, která může být. Tadyhle je prostě zeď, ze který vede kabel a tadyhle je rozvaděč. Jo, žádný prostě tunelování a nějaký jiný kraviny. Jo, to je u přepěťovky prostě důležitý, protože cokoliv jiného vám vlastně bude vytvářet indukci do vlastně již chráněného vedení a to je vlastně problém, kvůli tomu se ta přepěťovka vlastně dělá, aby se tam vlastně žádný proud jakoby nedostával nebo neindukoval, že jo. Můžete se samozřejmě spolíhat na to, že to stihnete aktivovat dřív, než něco udělá, ale moc bych tomu nevěřil, no. Takže asi tak, no. Pak je samozřejmě druhý problém, jo, protože přepětí nemusí přicházet jenom po těch L vodičích, ale i po tom PE, že jo. Tam už se zase počítá s tím, že když přijde přepětí do té přepěťovky spodem, tak ona se logicky otevře, že jo, a připojí se na rozvodnou síť, že jo. Ale tam je zase o to, že jo. Vaše spotřebiče jsou v podstatě paralelně k té rozvodní síti, jo. Jde o to, aby se otevřela dřív, než ten proud stihne týct tudyhle přes ty vaše spotřebiče, jo, do té sítě. Jakmile bude otevřená, tak vlastně zase na obou stranách je stejný potenciál a nemá důvod, aby ten proud tek takhle dokola jako debil, jo, prostě když už bude chtít jít sem, tak prostě poteče do té sítě, takže jako litujte spíš vašeho souseda, který třeba přepěťovky nemá, jo. Bohužel je to tak, no. Ale jako, že jo, vy nemusíte brát ohled na vašeho souseda, když chráníte sami sebe, jo. On by se mohl chránit taky, že jo. Nikdo mu v tom nebrání, jo. Vemte si, že přepěťovka stojí většinou tak 5000 korun, jo. Neříkejte, že na to nemáte, jo. Jasně, když si to necháte nainstalovat od nějakého odborníka, může to stát třeba 10 000, ale pořád, jo, kolik stojí váš počítač třeba, jo, nebo i televize, jo, v našem případě, kdyby to odneslo víc spotřebičů najednou, jo. To jsou ale nejjednodušší přepěťovky, jo. Pak jsou ale případy, kdy třeba máte na baráku fotovoltaiku, jo. Protože hromosfot, ten leží většinou někde mimo a snaží se to navíc do země, takže pro vás je to vlastně stejný případ, jako kdyby ten pro přišel od sousedova hromosforu, nebo případně od té distribuční sítě, že jo. Ale fotovoltaika je většinou připojená logicky na vaší domácí síť, že jo. Pomocí L vodičů, nejenom pomocí P vodičů. Takže teďka co s tím, jo. Hlavně, jo.
Základem je vodálný hromosvod, prostě aby mezi panelama a hromosvodem byl aspoň ideálně 1 metr. Samozřejmě ochranný úhel, že jo, metoda valivý koule, víc těch tyčí zase, že jo, 1 metr a tak dále. Problém je, že jo, pokud ty panely máte třeba na plechový střeše, že jo. Jo, pak je vhodný mít odálný hromosvod až od té střechy a chránit tím vlastně tu celou tu střechu. Ale zase nezabráníte tím, aby se tam něco nenaindikovalo, protože vlastně plechová střecha v podstatě je anténa, že jo. A jelikož má velkou plochu, tak se do ní může něco naindukovat. Takže zase, jo, základ, máte střechu, která je plechová, uzemnit, kurňa z šakra, všechno uzemnit, jo. Co nevíc bodů to půjde. Může mít vlastní hromosvody, jo, malý, může mít i vlastní vedení z těch hromosvodů, to ničemu nevadí, spíš naopak, jo, jenom to pomalinko pomůže zlepšit ochranu té střechy, ale furt je lepší, jo, když už, tak mít ještě nějaký jiný hromosvod, třeba budete mít vedle barák, tak jo, ten hromosvod prostě mít barák, jo, vysoký hromosvod, tady prostě bude nějaká malinká garáž s plechovou garáží, jo, valivá koule, dejme tomu nějaká, jo, uchranný úhel, jo, prostě je to chráněný, je to tím pádem pohodě, jo, takže fototeka může být tady, pak může být tím pádem i tady, ale to furt znamená, že se furt do ní nebude prostě indukovat nějaký ten přes to přepětí, čili vy máte panely, jo, zase jejich chrám je uzemněný. Jo, zase snažíme se, když už se něco naindukuje, aby to spíš zdrhlo tadyhle tudy, protože tady máte třeba 2 ohmy, jo. Panel může mít, teď nevím, ale určitě má víc než 2 ohmy, izolační pevnost, jo, ale zase vydrží se jenom 2000 V, jo, rozdíl potenciálu, čili vlastně vaše snaha je, aby všechny části panelů, včetně přívodních, a co to znamená plus a minus, jo, a tadyhle tudy byl na potenciálu, který je menší než ty 2000 V. Jo, to znamená, že zase ideálně, když uzemníte každý panel zvlášť, ničemu to nevadí, jo, jenom to bude o něco dražší. Jo, je to lepší, než neuzmívat vůbec. A pak z každého panelu vede plus a minus. Jo, já jsem tam omylem chtěl napsat, že to je L-ko a N-ko, ale jo, jako technicky je to prostě živý vodič a mrtvý vodič, jo, ale prostě značí se to prostě jinak pro střídavý proud a stejnosměrný, jo, DC a asi, že jo, tady střídavý a tady máte stejnosměrný, jo, že prostě máte prostě vodiče a do nich se nejspíš taky něco naindukuje, protože zase, že jo, ty panely vedou ze střechy a máte tady třeba plásnu 10 metrů vodičů, jo, což je zase anténa, jo, nepočítáme už ten nejhorší případ, kdy už to odnes ten panel a ten proud teče přes ně, protože ten panel potom už je na odpis, jo, když už došlo k jeho průrazu, jo. Takže zase, co potřebujeme udělat? Co nejkratší tyto vodiče, jo. Od panelu třeba do střídače nebo k něčemu, k regulátoru by ta vzdálenost měla být kratší než 10 metrů, jo. Když bude další, samozřejmě ničemu to nevadí, ale co se týče přepěťových ochran, tak pokud máte kratší vzdálenost, tak stačí přepěťovka tady. Pokud máte vzdálenost další, musíte mít přepěťovku tady a ještě tady, jo, kdy tady máte třeba víc než 10 metrů. Jo, co znamená, že ta přepěťovka stojí tak většinou 4000, plus ještě vodní vede třeba 10-metrovej, 16-milimetrovej vodič, který na každý metru stojí 50 korun, takže jo, to je další 500 korun navíc, jo. Takže asi tak, jo. Takže čím kratší vzdálenost, tím lépe. Čili vlastně máte panely, z nich to vede do přepěťovky, ta zase může být T1, nebo T2, jo, většinou se dává T2, jo, ta nevydrží bleskový proud, ale docela slušně chrání proti přepětí, zvlášť pokud je na vyšší proudy, jo, že můžete mít třeba, můžete mít 20 kA, můžete mít 40 kA, tak je, jo, není na škodu mít tu vyšší, jo, zase nic se tím neskazí, jo. Přepěťovka tím pádem vlastně má proudy, že jo, normálně nedělá nic a je zase uzemněná. Pokud tady přijde nějaký přepětí, jo, většinou se třeba dělají na 800 V, jo, nebo i na 1000 V, jo, zase záleží, jaký napětí máte v té soustavě a kolik vydrží případně váš měnič, což případně regulátorům může být třeba jenom blbých 100 V, jo, takže ten je potom jasný, jo. Takže když přijde přepětí, tak přepěťovka spojí tohle s to, či vlastně udělá zkrat, tím vyrovná potenciál jakoby, a proud, když už ten nějaký bude, tak nejdřív poteče tudyhle a pak nepoteče tadyhle vlastně žádný. Jo. To vlastně chrání měnič, který vlastně je po trasy, který tolik napětí logicky nevydrží. A samozřejmě měnič
uzeměný taky zase na stejný potenciál, třeba zase 16 kabelem, 16 drátem neboli vodičem. Jo? To případ, že by se mu to třeba dostalo na kostru a podobně. Zase jo, mohlo by se stát, že nějaký přepětí, jo, tady máte přepěťovku, tady je ten měnič, jo, střídač, jo, přežije, řekněme, jo, to uzemění a projde takhle, jo. Většinou tam vždycky něco bude, jo, byť naše snaha to eliminovat. Takže zase, jo, vy potom použijete další přepěťovku, jo, tentokrát už ten nebude přepěťovka na stejnosměrný proud, ale na střídavý proud, jo, zase tam může být třeba tam T2, jo, kde vlastně zase to uzemníte na stejný potenciál, jo, což je taky důležité, aby to všechno bylo na stejném potenciálu. Jo, třeba když máte přepěťovku T1, T2 nebo T3, tak všechno musí být na stejném potenciálu, jinak zase jo, máte problém, že vlastně mám tam potenciálně nějaký proud, vyrovnávací proud, který může zase ty přepěťovky nebo něco jiného zničit, případně něco zapálit, jo, takže zase na to bacha. Jo, takže jde o to prostě co nejvíc eliminovat tady a případně nějaký zbytky dodělat tadyhle. Jo. Jenže teďka jde o to. Vy máte třeba případně nějaký rozvaděč, třeba i podružnej, jo. Máte třeba nějaký ještě hlavní doma, jo. Kde máte přívod z fotovoltaiky, jo. Který je třeba na nějaký jistič. Tady třeba nějaký potom chránič, jo. Na tu celou soustavu. A tady jsou třeba případně ještě nějaký jističe, třeba na nějaký zásuvky, jo. A tadyhle máte přívod do domácího rozvaděče, jo. Tadyhle jdeme tomu je někde prostě uzemňovací PE vodič, jo, který je pak třeba na stejném potenciálu s tím a tím, jo. Tak jde o to, kam teďka vrazit přepěťovku? No, z technického hlediska je to v podstatě už asi jedna, že jo. Protože tadyhle, pokud je to připojený takhle na společnou jakoby sběrnici, tak ty zásuvky jsou víceméně jasný, jo. Na druhou stranu, pokud se nepoužívají tak často, tak to nevadí. Jo. Důležitý spíš je, aby to, co přijde odsaď, jo, nepokračovalo dál do domu. Takže pokud děláte přepěťovku někam sem, jo, no ideálně kdyby byla tady, jo, a uzněvala se takhle, to je úplně zase nejideálnější způsob, ale pokud to nejde, tak když ji dáte někam sem a uzemníte to takhle, jo, tak logicky, já to zase namaluju znovu, protože jsem to přemaloval, jo, máte tady přepěťovku, jo, která je uzemněná, a takhle jakoby do ní vedou kabely. Takže vlastně ten proud jde takhle, jo. Tady se uzemní a jde dál do země. To znamená, že jdeme tomu, co je tady, je v podstatě mrtvý, jo. Co je tady, může být taky v podstatě mrtvý, jo. Ale pokud jde jenom třeba o jističe, které jsou připojené k zásuvkám, ve kterých nic není připojený, tak těm se nic neděje, protože že jo, tam nemůže jít proud, protože zásuvka, že jo, je akorát L vodič, N vodič, že jo, a případně ochranný. Takže dokud tohle to není spojený, tak tam poteče velký kulový a ne proud. Takže tomuhle se jakoby nic v podstatě nestane. Ale zase, pokud jste takový idiot a za boušky tady máte nějaký spotřebič, tak se vystavete riziku, že možná o něj přijdete. Jo? Pokud to nemáte vedený zase co nejdání svým způsobem. Jo? Takže to, že ten proud jde přes ten rozvaděč do té přepěťovky do země, až tak ničemu nevadí. Jo? Teďka jde o to, kde máte ten přívod. Protože ta přepěťovka je připojená přes ty L vodiče, nejspíš přes nějaký hlavní vypínač, který potom vede jo, přes zeď třeba do té hlavní jo, třeba HR, jo, hlavní rozvaděč. To znamená, že pokud to máte takhle, jo, tak je to v pohodě. Protože zase, tady sice bude přepětí, ale proud poteče takhle. Takže tadyhle jo, není žádná mezi tím a tím žádná smyčka. Tady dáte 30 centiáků třeba, jo, nebo ideálně víc. A zase máte instalaci chráněnou. Jo. Že se můžete zeptat, co když vám to třeba nějaký výrobce udělá takhle. Jo. Takhle máte hlavní vypínač. Tadyhle máte přepěťovku. Jo. Tadyhle máte přívod. A vedete to tak chytře, že vlastně ten přívod je takhle. Tadyhle to vede přes zeď přímo do hlavní rozhodnice, která je ne pod ní nebo nad ní, ale jakoby přímo naproti ní, jo, cca asi 20 centiáků, ani ne. A takže vlastně tady vedou vlastně přívodní vodiče L. A do té přepěťovky se to vlastně vede takhle.
Jo, a z té přepěťovky potom vám vyved pružní vodiče PE, jo, který uzemnil tady na nějakou svorkovnici. A z ní to zase vede přes zeď dovnitř. Takže teď se můžete ptát, co se vlastně stane, jo? No, stane se tam určitě nějaká smyčka, jo? Jednak budete mít smyčku tadyhle, protože tady máte uzemění a tady máte přívod. A jednak bude smyčka tadyhle. Jo, proto se nedoporučuje, když už máte třeba přepěťovku, jo, tak než udělat třeba takovýhle připojení, jo, a pak víc takhle uzemění, jo, tak je dobrý udělat to takhle. Jo, že vlastně přepěťovku otočíte, uděláte připojení takhle a PM potom vedete takhle. Jo. Je to kratší, nemáte tam smyčku a je to možná i přehlednější. Dobře, ale řekněme, že prostě se takové situaci prostě nedokážeme vyvarovat. Tady je prostě vypínač hlavní, jo, na tři fáze. Tady jsou přepěťovky. Tadyhle nám vzniká takhle hezký smyčka. Jo. Takhle máte tady vývod. Takže otázka je, co je to za situaci? Předně, jo. Tyhle ty vodiče by měly být zase logicky co nejkratší s vodičema, co vedou tady, jo, kvůli souběhu. A ideálně by mezi nimi měla být co nejmenší zase největší vzdálenost. Zase i na těch 30 centiáků, jo. Pokud to docílit nelze, tak už tam tady probíhá nějaká ta indukce. Za druhý. Tadyhle se nám kříží vodič PE a jakoby přívodní vedení z distribuční soustavy, který je pro nás jakoby chráněný vedení, jo. To, že nám tady vzniká nějaká indukční smyčka, to je sice hezký, ale v podstatě to postihuje jenom ten vypínač, na kterém už stejně to přepětí jakoby je, jo, a tu přepěťovku, takže tady to o ničem není. Takže vlastně čili, náš vlastně hlavní problém je, že tady nám teče nějaký proud, který může být třeba až 50 kA, dejme tomu, jo, bude spíš menší, jo. Tadyhle máte vývod, který vlastně vede do zdi, protože ten rozvaděč prostě je tak umístěný. Jo. A tadyhle vám vlastně vede PE vodič. Jo. V mém případě třeba 3. Jo. Takže v součtu je to nějakých asi 25 metrů čtverečních průřez. Co se nám vlastně tady stane, jo? V první řadě, jo. Do tohoto místa, jo, my nepotřebujeme indukovat žádný napětí. Z jakého důvodu? No, vzhledem k tomu, že vlastně tento vypínač, jo, je připojený vlastně už na ty přepěťovky. Tak to znamená, že vlastně na něm už to napětí stejně jakoby tam je, jo. Takže ať už se takže logicky se tam nemá v podstatě co indukovat, protože vlastně tadyhle vlastně je stejný potenciál jako tadyhle. Jo, takže nás to technicky ani tak moc nezajímá, že jo. Za druhý, jo, takže toto a toto je sice špatně, ale pokud se tomu nedá vyvarovat, tak to zase až tak moc nevadí. Já vám pak ukážu proč. Druhý problém je co vlastně s tím vodičem PE a s těma vodičema, jo. Zase, ideálně je, aby byli prostě do pravýho úhle a ideálně, aby to prostě bylo co nejkratší. Co se zase stane, jo? V tomhletom vodiči, jo, teče nějaký proud, který teče do země a má kolem sebe nějaký magnetický pole, takže se snaží naindukovat napětí všude okolo. Tadyhle je to úplně jedno, že tadyhle odtaď přišel. Do tohohle, když bylo něco indukovat, je to celkem úplně burš, protože už tam teče proud tudyhle, že jo. Takže zase 0 od 0 pojde. Takže teď jde o to, jestli ta situace je nějak nebezpečná nebo ne. Jo? Není úplně nejideálnější. Jo? Zase, když už, tak by se dalo minimálně třeba prohodit hlavní vypínač a přepěťovky. Jo? Přepěťovky by byly tady, hlavní vypínač tady. Jo? Vy byste měli tadyhle přívod. Jo? Tadyhle by bylo PE. A pak by to šlo tadyhle do hlavního vypínače. Jo? A z něj by vlastně byl v úzovkách jakoby vývod z hlediska fotovoltaiky, ale přívod z hlediska distribuční sítě, který by potom šel také do zdi. Jo, zase smyčka by byla tady, jo, a tady by sice možná nebyla ta ideální vzdálenost, ale zase indukce z toho PE vodiče by byla malá, jo. Je to rozhodně ideálnější stav, než
to, co tam třeba mám teďka já, jo. Takže bych to možná potom měl někdy času prohodit, jo. Mě totiž jako zajímalo, co si jakoby ten navrhář toho rozhodně představoval, že budou ty vývody vypadat, jo. Protože zvlášť mě fascinují ty jeho půlmetrový PPE vodiče, který vlastně táhnou zpátky přes rozhodněč nahoru, jo. Přitom přepitovku měl dole. Ale budíš, jo, třeba jsme se špatně pochopili, to se stane. Tedy o to, jestli to něčemu vadí nebo ne, jo. Máme tady stávající situaci. Přišlo nám přepětí po přívodu, přepěťovka ho svedla do země, jo, po PE vodiči, ale zároveň se mohlo něco dostat na vodiče, který vedou z hlavního vypínače do jakoby baráku. Teď jde o to, co se stane v tom baráku. Jo, za předpokladu, že by tady vůbec nějaký proud tekl, jo. On tam možná nějaký poteče, protože část proudu poteče do země, jo, a část může jít takoby do toho domu. Jenže, máme tu zase typickou situaci. V domě je přívod od fotovoltaiky připojený na hlavní chránič, jo, který je připojený už na distribuční soustavu. Teprve z hlavního chrániče vedou další podružní chrániče a případně jističe, které jsou na elektroinstalaci z domu. Co se tady stane? Pokud tady odtud přiteče nějaký proud, tak to znamená, že všechny tyto vodiče jsou vlastně na stejném napětí, či vlastně na stejném potenciálu. Takže zase, jaký důvod by měl ten proud týct přes ty spotřebiče? Jo, jediný důvod, který by mohl mít, je, aby se přes N, případně přes PE, uzemnil. Jenže jak víme, minimálně na svorkovnici PE už je díky přepěťové ochraně potenciál stejně jako na vodičích L. Takže tudyhle by žádný proud týct neměl. Je možný, že proud poteče takhle přes ten chránič do distribuční soustavy. Ano, to se stát může. Jo, přívodní vodiče jsou sice paralelně v tom rozhladěči schráněnou částí, ale zase, že jo. Oni sice vytvoří nějaký magnetický pole, ale co se bude indukovat, když tady vlastně bude stejný potenciál, že jo. Takže opět, jo, riziko, že by to zničilo spotřebiče, tam sice jakoby není úplně nejmenší, dalo by se ještě snížit, ale myslím si, že se relativně blíží nule. Protože pokud už by tam bylo nějaký velký přepětí, tak to spíš odnese distribuční soustava a ne moje spotřebiče. Jo, to je jediné, čeho já se vždycky furt bojím, jo, je vodič N. Jo, protože když totiž přijde napětí na fázích, jo, tak se z přepěťovku svede do PE. Že jo. Jde o to, aby přes potřebiče nešlo nejdřív přes N. Jo. Proto je důležité, aby na přepěťovce byl chráněný i ten N, jo, a byl spojený se zemí. Protože vlastně logicky, že jo, když se objeví přepětí tady, tak se otevře i tato část, čili by se logicky přepětí mělo dostat i na ten N vodič. To znamená, že pokud máte sice spotřebič, tady máte přepětí, ale tady máte taky přepětí na vodiči N, a na vodiči PE máte to samé přepětí, čili vlastně rozdíl potenciálu je tady nula, tak ten proud hypoteticky by měl týct všudy možně, jenom ne přes váš potřebič. Čili to, co tam mám zatím já, jo, čili že vlastně tadyhle je přívod, tadyhle je přívod z domu a je to zapojený tak, v podstatě takhle, tak je velká prasárna, jo, což musím jakoby uznat. Ale víceméně to funkci té přepěťovky jakoby nějak zvlášť nesnižuje, protože v podstatě tato část, která by měla být chráněná, jo, je v podstatě distribuční soustava. A je docela velká pravděpodobnost, že pokud už já koupím nějaký blesk, který přijde přes můj hromosvod, nebo přes hromospod souseda, nebo případně i přes tu fotovoltaiku, tak nejspíš bude indukovaný pod celým širým okolí, což znamená, že v té distribuční soustavě už bude nejspíš naindukovaný i od mých sousedů. Takže zase z mý strany té soustavy až tak moc neublížím. Jo, protože zase, že jo, prioritou je, jo, a to je zase hlavní priorita v každém případě, mít co nejlepší uzemnění.
jo, udává se 10 ohmů, jo, v případě přízemní fotovoltaiky 15 ohmů. Já si myslím, že ideální je vždycky 0, jo, to znamená, že i, že pokud budete fotovoltaiku a už třeba máte dům, jo, který má hromosvod nějaký, jo, tak stejně není od věci, když, pokud teda máte tu možnost, jo, si vybudujete ještě další přízemnění, jo. Třeba já jsem, jo, měl takhle přístřešek a garáž, tak jsem vedle přístřešku vybudoval prostě další prostě přízemění, prostě zemnící prostě pás, jo, tyče, dvojitý pospojení drátem i tím zemnícím pásem, takže v podstatě, jo, je tam prostě několik tyčí, jo, mezi každou prostě vedou dva pásy a ještě drát, jo. Takže asi tak pro jistotu. Takže a ještě mám spojený tyto vlastně uzemňovací soustavy. To znamená, že jakoby jsem odpor těch soustav vylepšil, jo. V mým případě, jo, to bylo měřený, dosahuje 2,4 ohmů za sucha. Jo. Není to samozřejmě úplně ideální, jo, soustava, ale je to lepší než 10 ohmů, jo. Pokud bude mokro, tak logicky i ta země bude mít trošičku jiný odpor, takže hypoteticky, jo, pokud bude 1 ohm odpor a praští do mě nějaký blesk, bude mít třeba 100 kA, jo, tak tady hypoteticky vyvolá úbytek napětí 100 kV, jo. 100 kV je vždycky lepší než 1 000 000 V, kdyby tam bylo 10 ohmů, jo. Protože logicky, že jo. 100 kW bude v podstatě všude a teď jde o to, jak se s ním popasuje. Hromosfot baráku, hromosfot na střeše přístřešku, uzemění panelů, přepěťovka u obou vodičů z panelů a přepěťovka, která je vlastně na vstupu z měniče v baráku, která vlastně je potom zase uzeměná. Samozřejmě to, že je barák propojený vodičma PE, jo, který jsou někde i zdvojený, jo, pokud jste viděli nějaké moje videa, tak třeba z toho rozvaděče, kde mám přepěťovky, jo, tak jenom do hlavního rozvaděče vedou tři vodiče PE, jo, žádnej z nich, jo, není menší než 6 mm čtverečních, jo. Jeden je 16 a dokonce jeden je i 10, jo, takže v podstatě tam propojení je docela celkem zaručený, jo, protože jsem měl totiž problémy jakoby s dodržováním té vzdálenosti půl metru, jo, takže tam mám spoustu pomocných těch uzemňovacích svorkovnic a tak dále. Jo. Říkám, jo, v mém případě to není zrovna ideální, jo. Není to úplně nejblbější, ale jak jsem si teďka jakoby uvěřil, minimálně by se tam dalo něco vymyslet, jo. V mém případě je to spíš lenost, protože já mám totiž zase, jo, přívodní vodiče chci mít co nejkratší, jo, a myslím si, že je možná lepší situace, kdy mám v rozvaděči, nevím, asi tak 5 cm, jo, přívodních vodičů, jo, než kdybych ten hlavní vypínač musel posunout a pak by vypadala situace takhle, jo. Takže sice bych tady zrušil tu indukční smyčku, ale zase bych si tady vytvořil větší anténu, jo. A stejně bych se v podstatě tomu PE vodiči nevyhnul, protože přepěťovka by byla víceméně hnedka vedle, jo. Tak jako tak by tadyhle asi tak 20 centiáků vodněji stejně vedli přívodní kabely od té fotovoltaiky, jo. Takže bych jim akorát vytvořil o něco větší anténu, jo, když to řeknu takhle. Takže jakoby v mým případě asi by se to dalo řešit líp, ale řekněme, že to je prášť jako úhoď, jo. Vím, že nějaký odborník by to asi dokázal vyřešit mnohem líp, jo, ale řekni to takhle, mně se minimálně nechce tahat nový připojovací kabel, jo, 10 přes zeď, jo. A jsem si prostě vědom toho, že je tam prostě nějaký taký riziko, ale myslím si, že je docela minimální, jo. Proti tomu, kdyby tam ty přepěťovky nebyly vůbec, jo, takže asi tak, jo. Protože zase, jo, v mém případě, jo, se nechráníme proti přepětí, který přijde z distribuční sítě, ale spíš proti přepětí, který tam zbyde, jo, kdyby to náhodou nepřežil ten měnič jako takový a nestačila to ta přepěťovka. Jo, že když už přijete o měnič, tak je to sice ztráta 20-30 tisíc, ale nemusíte si tomu šetřit ještě
spotřebiče v domě, že jo. Ale jak zase říkám, jo, pokud je o ty spotřebiče, vždycky to jistí to, že máte vypínatelné zásuvky, což třeba v mém případě platí u počítačů, jo. Televize má vlastní přepěťovku 3DT3, jo, takže asi tak, no. Jak jsem řekl, no, pokud chcete fakticky mít přepěťovou ochranu ideální, tak platí tyto pravidla. Přívodní vodič je co nejkratší, odvodní vodič co nejkratší na uzemnění, žádné křížení přívodních vodičů a chráněná část, žádný souběh a vzdálenost ideálně 30 cm. Jo. Tohle je nejlepší možná přepěťová ochrana. Že tady vlastně v podstatě vzdálenost přívodního vodiče je nula. Jo. Kdybyste to totiž udělali třeba takhle, jo, tak tady vlastně máte už zbytečnou anténu navíc. Jo. To už je lepší fakticky ty vodiče prostě, takhle prostě vohnout a takhle to prostě napojit, jo, než je tady rozbětovat. Jo. A u uzemění to platí taky. Jo. Čím kratší, tím lepší. Čím větší průřez, tím lepší. Čím víc vodičů, tím lepší. Čím větší vzdálenost od zbytku instalace, tím lepší. Jo, takže tohle je vlastně takový jakoby laický pohled na problematiku přepěťových ochran. Jo. Vím, že to vykládám jako úplný debil. Vím, že jsem tam možná nasekal spoustu chyb. Ale takhle, jo. Kdyby tohle to aspoň vědělo každý laik, který si přepěťovku nechává udělat, pokud už sítra nechce dělat sám, jo, tak si myslím, že by minimálně o polovinu byla elektroinstalace ve všech domech trošičku lepší. Jo, protože zase, jo, dá se předpokládat, že elektrikář není debil, a dá se předpokládat, že revizní technik, když už je debil, tak se aspoň bojí o svůj život, o svůj majetek, protože je pod tím podepsaný. Že jo. Takže, že to udělají správně. Ale bohužel výjimka potvrzuje pravidlo a existuje spousta případů, byť jakoby možná ne tolik, co zprasili třeba lajkové, jo, to zase můžeme uznat, jo, kdy prostě i elektrikář zapojí přepěťovku blbě, nebo minimálně tam udělá nějaký ty smyčky, které by tam být nemuseli, jo, které jakoby trošku degradují její funkci, jo, a revizní technik to může odfláknout tím, že to píše nějakému svým známému třeba od stolu, jo, což je ten problém. Takže pokud jakožto lajk budete aspoň tušit, jak by to mělo přibližně s vámi vypadat, tak pokud se vám nepodaří to rozkecat tomu elektrikáři, vždycky máte možnost si pozvat ještě dalšího revizního technika, který vám buď to potvrdí, že vy jste debil, anebo ten elektrikář je debil. Jo? Přijde vás to 1000 Kč navíc, jo? Že se vám na to podívá třeba. Jo? Což myslím, že není úplně marný. Jo? A jak jsem řekl, že jo, pokud žijete v oblasti, jo, kde vám k vám vedou dráty pod zemí, jo, nejbližší soused od vás je třeba 30 metrů, jo, a má aspoň minimálně hromosvod, když už ne přepěťovku, tak vy máte taky hromosvod a řekněme, že aspoň dobrý, jo, tak když máte fotovoltaiku, tak aspoň, že tam má přepěťovou ochranu, jo, a potom máte aspoň přepěťovku 3DT2, tak je to pořád o hodně lepší stav, jo, i když tam třeba uděláte nějaký to křížení těch vodičů, než kdyby tam přepěťovka nebyla vůbec, tady taky nebyla vůbec, nebo nedej bože, jo, když by tam bylo něco ještě horšího, třeba chybějící chrániče, nebo prostě chybějící pospojování, jo. Jo, zase, nejideálnější barák, který by existoval, je, kdyby neměl ani hromosvod, jo, a byl sám nevodivý a měl kabely vedený pod zemí, jo. Pak samozřejmě přepěťovka, která by tam byla, jo, je úplně nejideálnější stav, jo, protože vlastně vůbec nejlepší situace na barák, který by existoval, by byla Faradayova klec, dobře uzemněná, kabely pod zemí a přepěťovka, která by to případně vyrovnala potenciály. A samozřejmě, že jo, všechno spojit na stejný potenciál, jo. Protože hromosvod v podstatě za určitých okolností spíš zvyšuje jakoby míru rizika, jo? Než by tam nebyl. Jo? Ale zase, pokud nemáte přepěťovku a ten barák je hořlavý, což většinou bývá, a případně tam máte nějaký vodiček,
přes který se může ten blesk dostat nebo nainukovat a tak přes ten barák, tak je lepší ten homosfot radši mít. A pak je samozřejmě dobrý ho doplnit připětnýma ochranama. Jo. Takže zase, pokud jste tomuhle vůbec nic nerozuměli, nebo máte pocit, že tady pízdám hovadiny, tak nejlepší kombinace je hromosvod a přepěťovka všech tří tříd, té jedna až té tři, udělaná profesionálem, vámi zkontrolovaná a ověřená revizním technikem. Pak je nejlepší mít ještě vodiče v zemi. Všechno mít pospojené na stejný potenciál, mít pojistku proti přepětí, mít pojistku proti blesku, i proti požárům případně, a všechno, co je citlivý, tak radši vypínat. Jo. To souvisí třeba s tím, že máte třeba i satelitní anténu, že jo, která by měla mít taky vlastní přepěťovou ochranu. Jo. Což já třeba nemám, jo. Spousta lidí to taky nemá. Jo. Takže v našem případě, kdyby došlo k tomu, že by nás třeba praštil blesk, tak sice anténa je v ochranném úhlu i pod valivou koulí, jo, ale není vyloučený, že by si do ní nemohlo něco nainukovat. Jo. Zase, jo, já mám anténu uzemněnou 16 mm vodičem na stejný potenciál s panelama a vede to do země. Jo. Takže pokud by se tam nějaký přepětí objevilo, je šance, že by většina mohla týct turihla, jo, i když není vyloučený, že by i tak tam něco teklo. Takže zase potom otázka je, kolik by to ho odneslo. Jestli jenom televize, nebo jenom její část, jo, nebo případně i něco dalšího. Jo, to zase záleží, jak máte třeba prosmyčkovaný zásuvky a podobně, jo, když zase, jak jsem řekl, jo, proud se řídí nejkratším odporem. Jo. Dalo by se to sice říct kratším způsobem, jo, než to tady už hodinu a půl vykládám, ale prostě takhle to jakožto laik, řekněme, vidím já, takhle to chápu já. Jo. Vím, že přepěťovka je prostě důležitá, vím, že tam jsou prostě nějaké zásady, které by se měly dodržovat. Pak vím, že tam jsou prostě nějaké věci, které jsou na nejvýš doporučené, aby se udělali, protože to zlepšuje funkci té ochrany, jo. Ale zase na to dostanu, jo. Když si jako laik nejste schopen pozvat odborníka, aby vám to zapojil, a tak je aspoň asi lepší, když si to aspoň zapojíte sám, a neuděláte to úplně blbě, jo. Čili prostě jde o to zapojit tu přepěťovku tak, abyste nevyhořeli. Jo, což znamená, že v základu prostě potřebujete, aby přepěťovka byla sama o sobě chráněná, jo, buď to vlastním jističem, nebo pojistkou, nebo nějakým centrálním jističem, který bude ideálně menší, než se doporučuje, jo, protože pokud je pojistka 80 A, tak jistič 25 je dobrý, ale jistič 80 A by už nemusel být dobrý, protože může být pomalejší než ta pojistka. Jo. Pak prostě co nejkratší vodiče, vyhnout se prostě souběhu přívodních vodičů a chráněných vodičů. Pokud to jenom půjde, mít co nejkratší PE vodič a vyhnout se souběhu s chráněnou instalací, když to není až taková bota, jo. Zvlášť pokud třeba se chystáte pouze na té dvojku, jo, to vám odpustí víc hovadin než ta jednička, která je fakticky přísná, jo. Nesnažit se tam prostě dělat nějaký prostě smyčky velký, jo, zase když už, tak aspoň ať jsou prostě co mimo tu část, kterou chcete chránit, jo. A to je v podstatě asi všechno, no. Takže pokud jste o tom vůbec nic ještě nevěděli, tak snad se vám aspoň trošku nahodal. Pokud doma přepěťovku ještě nemáte, jak si ji nechte nainstalovat. Pokud máte kam, jo, třeba my jsme v hlavním rozhodnutí už prostě neměli místo, museli by se prostě celý vybourat a postavit celý znova. Takže jsem dělal prostě vedlejší rozhodič. Jo, zase kdybych to chránil proti úderu blesku, tak bych to asi řešil trošičku jinak. A jelikož je to spíš taková jenom doplňková ochrana proti zbytku přepětí z fotovoltaiky, tak řekněme, že si můžu dovolit trošičku klidnější spaní, i když vím, že tam je malá smyčka a malý křížení pod pravým úhlem. Jo, asi tak. Jo, je to moje riziko, který na sebe beru, jo. Nedoporučuji vám to, jenom vám prostě říkám, jak to je.